Budu hrát hru Wheel of Fortune 2, neboli teda druhá edice na PlayStationa. Já jenom doufám, že to nebude nějaký zase výherní automat další. Ale bude to nějaký dobře zpracovaný výherní nebo herní nebo soutěžní kolo štěstí. Má to docela dost mega, myslím, že 470. Takže docela plný CDčko. To jsem teda zvědavý, co tam bude. To bude narvaný filmama, ne? A nebo muzikou. Tou to taky často zaplácávají. Filmama. Oh. Hasbro. To mě trošku srazilo. Ale zatím to vypadá, že tam budou narvaný nějaký filmečky. Když tady mají animovaný loga, někde se nenamáhají tam dát logo vůbec. Natož animovaný, tak bys mohli pokračovat s těma animacema. Takže co pak tady máme? Nějaký keci nás nemusí zajímat. Hele, živá ženská. Loading. Tak to bude nějaký televizní pořad, ne? Podle nějakého televizního pořadu. Tak co pak tady máme? Menu. Normální hra, turnaj, solo hra. Contestant exam. Nějaký zkoušky. Ježíš, to bude opravdu to kolo štěstí z Ameriky. Jsem někdy nějak viděl, že ta ženská tam chodí a obrací ty písmena. Záběry z natáčení, statistika mojí kariéry, to se podíváme, tam budou samý nuly. A když budu odcházet, tak tam budou taky samý nuly. Aha, to je na kartě. Já nemám nic na kartě, žádnou kariéru nemám. Proč to mizí? Jenom se vraťte. Ježiš. Dejte mě zpátky. Pro hry všechno tohle noc chápu. Trůhelníkem se vracím? Snad jo. Hodinový loading. Tak potom tady máme option, tak se na to podíváme. Až mi přijde, že ten obraz je nějaký natažený na výšku, ale tentokrát jenom tamhle ty šipky. Vlevo a to move a change. Teď se tady máme response time 60. Neumíme. Zvuk. Credit si dáme. To bude video. Je to video, ale... jsou to titulky. Ale je to udělaný jako video. Uvidím tu kompresi. No proč udělat titulky, které zabírají 10 kilobajtů a obrázek na pozadí? Když můžu udělat 100 megový video, že jo? Třeba tam bude na konci nějaký záběr. Asi ne. Ale je tam nějaký jiný záběr. To vypadá jak zelená čokoláda. Jenom jiný pozadí, no. Tak ještě tam bude jeden záběr. A když už jsem dojel tak daleko, tak si to nechám do konce, no. A tohle zase jedna věc z věcí, kterou nechápu. Když už dělají video, tak proč to pozadí aspoň se neposunuje třeba? Nebo něco, nějak využít to, že je toto video a může se tam hejbat cokoliv. Oni udělají statický obrázek. Aspoň, že to pomalu setměli. Ale vyměnili mi pozadí i tady. Takže já jdu zpátky, trojúhelník. Jo, to je trojúhelník, tam je to vpravo dole, to zelený, natažený na vejšku. Aha. Teď je tam accept. Dobře, tak se podívám ještě na zákulisní scény. Green room, control room, production office, stage, dressing. Jako dressing do jídla, nebo dressing. No nic, jako převlíkárna. Dáme si tady zelenou roomku. Tady nemůžu nic vybrat, takže jenom zmáčknout. Počkat, já myslím, že to budou nějaký videa. Co to je? Tak jsou to videa, no. Ale takovýhle kecací to nechci, já chci nějaký, jako jak to natáčeli. To je všechno. Jo, on dostal nějaký otázky a odpovídá na to, no tak to ne. Co tady? Rejža. Jak vypadá rejža? Nejlepší část práce. Tell you, it's probably the best part is to sit at home and watch the show because that's when you really get to sit down
Nějaký pěkný animace tam mají vzadu na těch monitorech. And then to sit back and enjoy the contestants and to enjoy the show and just what it is to be part of it. Tak je to jedna animace. I na těch monitorech dole na stole. Na čtyřech obrazovkách má jednu animaci. Ale pěknou. Tak to byl Rejža, pak si se podíváme na executive producer. Nevím, co je. Nějaký popravený produkták asi. Pod gilotinou. To je pěkný. No, tak dobrý, tak bude kecat, jenom se podíváme na ksichty. No, já to neodmáčknu. Odmáčknu startem. Tenhle nepopravený. Dobrý, známe. Potom spisovatel nějaký. Dobrý. To bylo tohle. Jo. Stage. Vyvolávač. Dobře. Manažer. Dál. Host. Cože? Co to plácáte? Co to mě je ženská. Vanna White. Jaká Vanna? To je ta z té obrazovky na začátku. Asi jo. Tak, konečně jdeme hrát. Takže dáme si normální hru, uvidíme. Jeden hráč, což je 20 minut, tři kola, dáme si tři kola, to je asi blbost. 10 minut je tak jako asi, já budu dlouho přemýšlet, tak si dáme radši na kola, pět kol. Počkat, to nebude pět zatočení, zpátky, si dáme tři kola, si dám radši. A je to tady, tady budou ty texty. Disco Las Vegas, Greed Outdoors, něco zvenku, Oriental, Escape, zimní sporty, rychlý auta, dáme si auta. Co to furt leze na tu kartu? Už nepochopí, že jako jednou to zjistí, že tam nic nemám, tak tam nic nemám. Novou kariéru, podepíšu se. Tak, kratší. No, vypadá, že to asi bude ona. No to už vypadá jako lepší video, než tamto. Než ty titulky. Nějaký velkolepý. Thanks, Charlie. Welcome to Wheel of Fortune. Have fun and good luck to all of you. Doufám, že mi to napíšete, že nebudete chtít, abych to poslouchal. Jo, takže teď si vytočím nějakou částku, o kterou budu hrát, když tam to písmeno bude, prostě poulíček. Co to je za formuly, tamhle vlevo vzadu, tu červenou. Předtím a potom. To je jako téma toho auta, jo, nebo co? Jo, protože já jsem si dal téma auta, tak je tam formule. Aha. Sice to nevypadá jako formule úplně. Já to mám na čas. Trojúhelník zatočit. Zatočit. Musím si vytočit něco, tak toč. Proč to ukázalo úplně jinam? $1,000, jo, ty bláho, tam se hraje o takový prachy. Nějaký divný, ne? Tak já si tam dám, jo, a jo, u nemůžu, takže dáme si, co, jako, ne, počkat. Já nevím, něco, třeba k, to by tam, nebo s, to bude často. No tam nebylo.
A co to má být? Jako něco s autama? Že zatočíme? Už to vždycky takhle odjede pryč, abych neviděl, co oni si tady nalosujou sami na schvál. L. Yes, we have one L. Player two? Ať mám hrát sám, ne? Koupit můžu něco. To nehraju já. Nedával jsem tam, že to bude... No nedával jsem pro jednoho. Nebo dával. Solo jsem nedával, dával jsem normální hru, ale pak jestli tam bylo pro jednoho? Už nevím. Tady to vypadá, že hrajou tři lidi. Já jsem ten žlutej. A teď už se losuje po třetí, já jsem ještě nehrál. B. Aha, tak T asi. Tak já jsem. Já to nechápu. Tady ní to hraje za mě všechno. Já tady nejsem. Je mě vykopli nebo co? Jo, on když uhodne, tak hraje dál. Aha. Jo, já jsem žlutej, ten první, který má nula. A oni furt uhádávají, takže hrajou dál a dál. Jasně. Y tam není. Takže teď hraje červený, to jsem já. Takže zatočit. Zatočím, můžu to tady natáhnout. Pořádný točky. Já jsem vytočil 1000, to bylo snad nejvíc, co tam bylo. 400 pade, to stejně. 10 000 korun. Dobrý, no. U nás stovku si vytočí. Takže by tam mohlo být. Tam dám to B. Není. Já jsem ještě na nule furt. Jste tam trošku na hlas. Tak uvidíme, co to bude dělat. Taky by to mohlo psát, ne? Jenom, že to bude říkat. Co oni tam... Jestli to tam je, nebo není. Což teda vidím, samozřejmě. R. Takže R. Ro. L, M, M, O. Co to dostal? Nějaký nový zatočení, nebo co tam bylo? To zbytečně zdržuje to kecání. Hele. Free spin. Zadarmo. Mmon. On si může zatočit. Zatím mi to nedává. Lemon. Ečko. U tam není. Lemon, něco s autama. To teda nevím. Road, tohle bude A. Jo, takže já dám D. Takže to oni uhodnou. Ta formule je hrozná teda. To je jak nafukovací nějaká. No, oni mi to vyfoukli. Teď bych se rozjel. Road, lemon, Ečko tam dát nemůže, nevím, kdy už může, za jak dlouho. Hele, bankrot, to by mohl dát. Co je? Nevím proč. Asi řek něco, nebo nevím, ono se to tady neukazuje, pak když něco řekne a ono se to tam nedá, tak to tak rychle propadne, že si toho nemusím všimnout. Teď by se měl zobrazit, co on říká za písmeno. A ne, že já tady musím koukat a teď teprve vím, že řek H. A hat, to bude klobouk.
Had the road lemon. To je divný. To asi nebude ono. Hit? Hit to bude. Hit the road jail lemon. Já to jdu ohádnout. Bankrot. Puste mě, já už to vím. Solve kolečko. Hit the road jail. To není. Sakra. Jack Lemon. Jack. Nějaký závodník, ne? Lemon. No, dobrý. Kolečko. Ne, trojúhelník Dan. Já jsem to vyluštil. No, celou dobu jsem měl nula a pak jsem to uhod. Jako prd a vůbec nevím, co to znamená. Jako Jack Lemon řekl hit the road, jo, nebo co, to je nějaká jeho věta, nebo... Pěti kilo jsem vyhrál, 10 000 korun. Bych bral? Další kolo. We've got a $10,000 space on the wheel in this round. Good luck, everyone. This round, there's a prize on the wheel, Charlie. Tell us all about it. It's up, up and away. Co zase tohle? Aircraft worth more than $9,875. Mázej prachama. Na obyčejný písmena, ani nic nemusím vědět. Ani nemusím umět anglicky. Ještě ke všemu to vyhraju. Occupation, to je téma. Co já vím, co to je nějaká okupace. No, jste dobrý, teď mi to dají. Proč mi tam nenahrajete na začátku nějaký písmena, ať vím, co dělám. Já jsem vůbec neodstartoval. Jsem měl natáhnout, jsem to chtěl pořádně. No to je zase někdo jiný, ježišmarja, proč mi to jasně neukáže? Proč mi to tady teďka ukazuje, že mám dávat čtvereček, trojúhelník nebo kolečko, když já vůbec nehraju? To hraje on? Proč mi to tam ukazuje? Ty ovládací prvky. A tohle by mělo jít nějak urychlit, když hraju oni, ne? No a teďka hraje modré, já ještě furt nehraju. A zase tam mám ty ovládací prvky. No, dokázal bych si to představit teda propracovaný líp, než je to tady. No, ještě tam naházej nějaký písmenáť. Zase bych zatím mohl dojít do nějakého slovníku. Ale price? Nějaká cena? A zjistit, co je to occupation. Jako nějaký obývání něco. Myslím, jako karavan nebo co. Teď já hraju. Točit chci, natáhnu to, tak. No to prostě podvádí, ono to střihne mimo to kolo a pak se tam vrátím, když už je to nějak připravený. LT. Dáme tam to M, to minule tam bylo hodněkrát, tak. To jsem si zahrál teda. Zase budu mít nula a zase to všechno vyhraju. To by byl ten lepší případ. No, člověk se tady chce... Hele, Price. Vyhraje tu formuli. Člověk se tady chce pokochat pohledem na to točení. A oni mu to utrhnou od očí.
Ta šipka je barevná podle toho, kdo hraje, takže žlutej. To je hrozně pomalý. Ta solo hra bude asi lepší teda. No ale tak tady to mám jako v reálu, jakože tam opravdu jsem, že tam soutěžím, tak akorát, že to mám anglicky, no, takže vím prdlajs. Lot. Slot. Slot tam bude. To mě pronásleduje všude. Hele. Bankrot. Tak, hráč 3 má 3 kila. Tak kdyby se trefil mezi ten bankrot, tak by dostal těch 1000, jo. $2100 už má. Jak to, že teďka mu to neuhejbá ta kamera? To uhejbá jenom mě, nebo co? To netuším, co to je. P by tam mohlo být na začátku. Plot H. Plothan. Plothano. Takový hezký anglický slovo, plothano. Já hraju, teď já nic nevím. Teď nechci, jsem chtěl, aby mi to tam prozradili, oni taky nevědí. Jo, to není čítování, to je jak se rozmáchnu a jako hejbnu s tím, takže kouknu jinam asi. Takový simulátor. No, co já tam dám? To jsem říkal, plothano. To je blbost. No, to tam zkusím, no. Ale měl jsem dát D. Jestli schválně, jestli tam bude potom D. No, samozřejmě. Tam nic netrefím. Plot Hano to nebude, no. My nekecali a točili. Teďka taky koukal mimo a předtím nekoukal. Tak někdy zatočí a kouká furt na to. Na, nevím. B tam taky není. Co jsem říkal, že tam má být D? Nevím teda proč, ale když je tam NR, tak do toho sedí tak hezky D. Na to musím jinak. Teď na to jdu jinak. Spin. Mě to dá... Ne. Uf, bankrot má. C. Clot. Clot? Jako šaty. C tam bude. No, teď to říkám. Clot H. Clot H. Sakra. No, zatočíme, uvidíme. 800. Ne. Clot H. Clot. Tam bude E. Clot H. N. Clothen, D, Clothend. Nevím, co to je, ale dám tam to moje D. No, tak to je jinde. Není to tam, ale je to jinde. Zatočíme. Což je 2500? To je nějaký divný, ne? D, tam bude dis, nebo des. V. K. Jo. Dáme asi K. Nebo jo. To tam není. Tam bude to K. Už tam skoro nic není. $800 skoro. G. Clothing. Já jsem tupec.
teď dovolili i ty ostatní písmena, když já zrovna nehraju. Designer. Clothing designer. Ne, já jsem to řekl, já jsem to napověděl. No to mě taky mohlo napadnout. That's it for this round. Let's see how everybody's doing. You're in first place all alone, player two. No, ale moc těch peněz nemám. Teď si vytočil mnohem... Jo, počkej, on záleží na tom, jestli po tomto písmenu. Konec, jo. Zrovna jsem se do toho dostával. Co to tam je za kas? No tak tohle bylo hrozně dlouhý. Turnaj a radši nebudu teďka zkoušet. Dáme si solo, to bude v pohodě, to bude jenom na mě. Pět kol, dáme si tři kola, nevím furt, co znamená kolo. Tak auta, sporty. Dáme si disco, i když nevím, to je asi úplně jedno, stejně. Moje kariéra. To odmáčknu, to už jsme viděli. Jo, takhle. Nevím teda, jestli ty otázky jsou přímo do toho tématu, ale to vybavení toho studia je podle toho tématu. Solo game. Umělá ženská. Vlomená do nějaký pozice. Tak, barevní reflektory a diskokoule. Předtím a potom už zase. Zase vím prd. Zatočíme. Čtyři kila. Tak teď vůbec nevím, co by tam, co jsou takový častý z S-ko písmena. Asi ne. Tak zatočíme znova. Tak dáme D. Kipper Lies. No, možná mi to jenom špatně vysvětlili, já vybírám ty, kteří tam nejsou. Dáme tam co, to tam určitě bude. Což je tam vůbec něco? Tak H, to je to jejich oblíbený písmeno, no. Třikrát. To mi moc napovědělo H. Aha, by tam mohlo být, jenže Ačko, ježiš. Ačko nemůžu. Tamhle taky aha, anebo haha. Sakra. HB, HF, HG, HP, HR. To je blbost, to nemůže. Já potřebuji nějaký písmena u sebe, no, to tam vůbec není ani. T, proč jsem tam nedal to jako THE, když to tam mám dvakrát. Žádný aha, ale THE. Čili D. Teda T, ale D. No. Přesně ten problém Američan. Nechci T, protože tam je D, že jo, no. D, něco, D, něco. Ečko už tam ale nenacpu teďka. Ečko nemůžu. Zatím. Hmm.
Jo, jako jam. Nějaký jamování. To je do muziky jde. Ne. Ještě dvě zatočení mám. A pak co? Pak jsem prohrál. Tak no, nebo l. No, dáme no. Hurá, úspěch. To mi vůbec nepomohlo. Tamhle dole, no, začíná na H, takže potom hl, hv, hz, hi. No, to je blbost, to bude něco, co nemůžu, a potom ham, no, tam bude, ham. Tam nic není, to je věta, kde nejsou žádný písmena. Poslední zatočení. Tak p. Hapka. Hapka, aby se tam ani nevyšlo. Hapka tam taky není. Sorry. The Lion King of the Hill. Lví král na kopci. Lví král kopce. Nebo co to je za ptákovinu? No, viděl jsem 3700 a mám nula. Oh, bye bye. Já chci moje prachy. To nahrávání je zabijácký. Hi folks, I'm Charlie O'Donnell. Takže ještě můžeme dát turnaj, ten bude ale nějaký dlouhý. Potom tady nějaký zkoušky, dáme si zkoušky. Tam nemohli dát aspoň tu, nebo vyfotit tu ženskou pětkrát, aby u každého loadingu byla jiná. So good luck. I'll talk to you again after the test. Same name, co to znamená? Puzzle 1 z 16. Stejný jméno, jo. Rit l a v l n g l l. Tam bude zase nějaký hill, nějaký kopec. H. Ne. R1. Předtím R2. Zpátky. Čekat. Jo, to mám jako uhádnout celý. Já to chci vymazat. Co to je, sakra? Tady mám nic, tak já tam chci dát nic. A to tam nejde dát nic. Tady jsem chtěl dát i. Můžu to přepsat? Můžu. Jo, takhle jsem chtěl dát hill. A něco a Vling. Vling Hill. Teď bude i. Bude Rolling. Rolling Hill. R. O. Rolling Hill. Tohle je co? To teda nevím.
Riftal. Riftal, to je blbost, to tvrdý. Sriftal. Briftal. Co tam vůbec za písmena dát? To F tam je blbě. A všechno tam blbě asi. Tak já to chci takhle jako potvrdit R2. Můžu jít na další. R1, můžu jít zpátky. No to mám jako uhodnout co nejvíc, no tak to nevím teda. Tady něco a Arta. Pix, tady budou prasata. Pix a něco. Něco. Tak tohle mám asi uhodnout, kdy to nejde. Medal of Honor. Medal. Nevím. Nevím. Vůbec netuším. Asi nějaký pix. To přece nejde uhodnout tohleto, když mi to neříká nic. Teď jdem tohle a čtvereček. Čtverečkem se vracím. No když dojdu na konec, tak dám done. Skóre 0. Nic jsem neuhod. Tak to je trošku hardcore, ne, tohleto. No, bye bye, to budu slyšet častěji. Nejčastěji úplně. Tak tohle nebude pro mě. Co tady máme dál? Takže máme tady už jenom ten turnaj. Všechno ostatní jsem tady vyzkoušel, takže jdu na turnaj. Dám si to pro jednoho. Dám si to na 3 kola. To znamená ty 3 tajenky asi. Ještě jo. Tak co tady máme? Sorry. Ježíš to O, jak je tam napsaný tou cívkou, to je hrozný. Sorry, nemáš dostatek kariéry, dostatečnou kariéru, aby se kvalifikoval na turnaj. Co to? To je mám statistiky úplně nejlepší ze všech, z nikoho, jako sám, že jsem tady nejlepší. Teď se to jasně prokáže. Co se tam zase načítá 3 hodiny? Jak to? Když jsem první vyhrál? Jak 0? Co to má být? Víc jsem uhod tu hádanku. Hned první hru. Jo, ale já jsem neměl nahraný žádný prachy asi. A za to nic nedostanu, jo. Když uhádnu hádanku a nemám prachy. No to je dobrý, tak já jsem žil v domnění, že jsem boháč. Takže dáme normální hru. Dáme jednoho hráče. Dáme to na 10 minut to zase nestihnu, ale aspoň to nestihnu prohrát. Dáme si tady Las Vegas, nechci nějaký, tady to nějaký prostředí zvenku. Ženská. Teď bude video, jak jedu tam dovnitř, ale počkat, když jsem vybral jiný prostředí, nebude to video jiný. Nebude. Odmáčkneme. Nějaký chýše. Oheň tady. Oheň ve studiu. No to nejsou chýše, to jsou asi stany. No, takže v tomto kole si vytočím ten litr. Nebo co to tam kecala.
Clue, to znamená nějaká nápověda nebo stopa. A to mi má jako nějak pomoct. Téma toho textu je stopa. Zatočím. Něco tam říkala o tisícovce, mám takový pocit na začátku. A vytočil jsem 800, kecala. No, tak co tam mám dát za písmeno, jak je častý. Hello. Zkusíme hello. Je tam. A na začátku je nějaký, to bude A určitě. Co můžu koupit? Já můžu něco koupit? Tak já něco koupím. Aha, a EIOU si můžu koupit. Nevím za kolik teda. Tak dáme A. Mám 500 pare, tak já si jdu koupit ještě. E. Mám 300. Ještě si jdu koupit. To jim pomáhám, ale. O. Ne, já jsem chtěl O. No tak I, no, to je asi lepší. Mám pare, tak už si nemůžu nic koupit, takže jdu točit. Ne, mám volný zatočení. Tak co to tady máme? Vůbec netuším, takže dáme tam mal. To by mi mohlo být, nemohlo. Co je? Free spin, já vím. No a teď to byl opravdu střih. Teď jsem se ani tak jako nerozmáhl, jak jsem to roztáčel. Ale normálně to byl střih ve videu. Tak co tady máme? Vůbec netuším. No, zkusím. Je tam. Můžu si koupit to O? Nebo nemůžu? Můžu. Koupíme si. A proč tady nemám za kolik? To je trošku zmatečný, že rámovaný je to U, ale označený mám to fialový. No, všechny tyhle ty písmena jsou v tahu. Lobomototie, lobotomie to není. Ale B bych tam dal. B. Není. Ani variace na lobotomii tam nebude. A chci? Spin. Yes. Sněže jo. Lo. Bomo. Lodomo. Lopomo, logomo, lohomo, dám tam to H, to zase bude někde, loromo, lokomotive, locomotive, ne, locomotive, jo, to bude lokomotiva, teď jsem jim to nadal. Lokomotiva of něco. Lokomotive, dáme si F. Sakra, to není. Or. Tak to je lokomotive or něco. Ne, já jsem ztratil kolo. Tady, když jsem se rozjel, jsem byl k nezastavení, tak mě museli takhle pod vodem vyřadit ze hry. Vím, co se tam má dávat. T a V, to nedávejte, to vím. R jsem věděl taky, no. Lokomotive, or, cars. Dál nevím, tohle nechci teď vidět. Off a... A pair of cheese. Player two?
No tak není cars. Or cart. Lokomotiva nebo vozejk. Ne, to je blbost, co už tam je. Part to bude. Part of a něco. No, dal si dohromady lokomotivu, to jsem věděl celou dobu. Ne. Machro je tady s lokomotivou a vytočí si bankrot. Lama. Vypustte mě na to, prosím vás. Ještě modrej. Ne, jsou experti. Ztratil kolo. No. No jo, no, konečně zase někdo, kdo. Takže on mi vyžral to, co jsem věděl. Part? Lokomotiva nebo part, nebo část něčeho. Takže P. P. A dál nevím. Sakra. Část? Nevím. Že by do, jako dres. Na konci dres zkusíme do. Jo. Konce třikrát. Wedding dress. Už to vím. Solve. Uhádnu to, takže tady bude v. Jako svatební. Šaty. Dresses. Tak. Lokomotiva nebo část svatebních šatů. To je tajenka. Já chci dát na trojník. No nevím, co to má za význam, ale uhod jsem to. 3 litry, jaký 3 litry, co se děje? Co je se tohle? No to je nějaká nápověda, já jsem to uhod tu nápovědu a teď musím zjistit, co je výsledkem, jo. Lokomotiva, je to buď lokomotiva nebo část svatebních šatů. To je vlečka. Vlečka to bude. No ale co je vlečka z tohohle? Tohle je vlak. A to může být taky vlečka, vlak, vlečka. Trak, jako trek, jako koleje. A trail je jako nějaký, jako ta vlečka. Ale vlak přece taky bývá vlečka, třeba ty důlní vozíky. Já bych řekl trail, to je, že za sebou táhnu nějaký smrad. Takže svatební šaty za sebou táhnou ten závoj. Takže já bych řekl tohle. Ale může to být všechno, podle mě. Ne, sakra. A co bylo dobře teda? Nic jsem dal trail. Trail? Aha, trail není vlak, ale. To jsem měl dát. Jsem to zmrvil. To má odpovídat obojemu. Co má lokomotiva a část? Na ty svatební šaty by to pasovalo, ale na tu lokomotivu ne. Ta nemá žádný trail. Ale má zase, to má ten tender, ne? To se taky říká trail, nebo ne? Nebo nějaký vozej, když za sebou táhne. Lokomotiva si sebou netáhne vozej. No koleje to být asi nemohli. Tak leda to druhý, no. To jsem nečekal, takovýhle rozuzlení na konci, nebo zauzlení spíš. Co je zase tohle? Wheel. Dáme si H, oblíbený písmeno.
puzzle in the bonus round. Zase ta okupace. N and E are where you see them. Now please pick three more consonants and a vowel. Player one, it's still your turn. Losoto. Jsou nějaký divný módy té hry, nebo já nevím, co to je. Losoto. LED dioda, to ještě v té době ani neexistovaly. Co zas? Zmizlo. Tak M. P. I. Smith H bych dal. Ne, tam ne. Nevím, co to je, ale... Sem bych dal H. Smith H. Lig H. Lej Smith, to je blbost. Netuším. Teď už ty písmena nejsou, ty co tam chci dát. No ale proč? Lo. Lovasmit. No, that's not it. Sorry. No to vím, že nevím vůbec. A tu minulou hádanku jsem věděl. Ta, sice jsem jí odpověděl blbě, ale... Mount Everest Sky Trip 55 000 dolarů. Cože? Locksmith. Ježíš, takový jednoduchý. To je zámečník, ne? Nebo co to je? You made a killing. Way to go, player one. Ale Smithu jsem trefil. Thanks for joining us on Wheel of Fortune. Bye-bye. No to je všechno, jo. Jsem myslel, že budu hrát ty tři kola, nebo co jsem tam nastavil. Ne, já jsem nastavil 10 minut. To vůbec nerozumím, co se tam děje. Ale dějou se tam zajímavé věci. Hi folks, I'm Charlie O'Donnell. Jak vypadá moje statistika? We got all kinds of fun stats for you. Už je to lepší. Tak teďka už mě pustíte do turnaje, když jsem bohatý. Já bych si chtěl dát ještě jednou tuhle a vyhrát to a uhodnout tu klů. Turnaj. Jeden hráč. Dám si jaký 10 minut. Čekne to. Ne. A ono mi tady nepíše vůbec, co chtějí, abych... Musím nahrát asi víc, no. Moment. Tady option. Response time. Já to jak dlouho můžu přemýšlet. No to můžu nechat takhle, on to... No dobře, podívám se, co tam jde nastavit. 90. Stanám 90. Nebo, jo. Doufám, že mi to nesníží ty odměny za to. Asi normální hru. Pro jednoho dám si to zase na těch 10 minut. Myslím, že minule jsem si to dával. Oriental Escape. Tak odmáčknu video. Nevím teda, co se nahrává teďka, když za chvíli se pustí video. Možná teď se nahrává hra. Teď už je hra nahraná. A já tady odmáčknu. No jo, opravdu, že jo? Bych to čekal teda obráceně, že se pustí video. Až potom se začne nahrávat hra. Až video skončí.
odmáčknu. Ježišmarja. Jsem v nějaký Číně. Jo, Oriental, ex, ten. Hele, něco novýho. Fiktivní postavy. Tak, tady budu doma. Znám toho, že jo. Takový ten v TT, že jo, jak vítá Superman. Co to je? Takhle dlouhý. Jak to, že mám jenom 20 sekund tam kolik? Nechci něco vytočím. No někdo a něco. Batman, B. Batman a Robin to bude. Když je tam to A. Sice to na trošku víc písmen, ale... Baba, Jaga, to taky nebude. Tak já si nakoupím nějaký písmena. Ačko. Babo. Bab. Bab něco. Ještě si něco nakoupím. B. To mi nepomohlo. Tak kupuju dál. I. Aby. A ještě si poslední nákup O. No tak vůbec nic nevím. Vůbec mi to nepomohlo. No jasně. Všechno jsem už vykoupil. Mám 2 kila. Takhle toho moc nevydělám. Ne, ještě jsem to všechno utratil. Už nemám ani ty 2 kila. No tak teď se předveďte teda. Baby. Baby. Baby metal. To nebude. Tak baby mental. Se tam možná vešlo. Mental. Baby mental. To je dobrý super hrdina. Baby mental a... Tak Leo tam nebylo, tak to nebude baby mental. Lone? F tam není. Už hraju, jo. Vy jste mi tam nic pořádně nevyřešili. Mám toho babyho. Asi stejně myslím, že to bude nějaký mental. A dáme M. Skoro. Nebo elementál by to mohl být. Netuším. Nic, žádný fikční, fiktivní postava. Baby fiktivní postava? Neznám. Baby. Ema. Ecma. Ekma. Edma. Ekma, Enma, Epma, Erma, R dáme. Esma, Etma. Erma, jo. Už jsem zase bohatý. Baby, Termal. Termal by to mohl být. Nějaký termit. To. Baby ter... Sakra. Rabbit. Baby něco a Roger Rabbit. Takže G. G víme. G, G, G. Gagarine. Roger. To tam není. Ale když zatočíme...
Pak se zamyslíme, pak teprve nebudeme vědět. Cerma, Derma, Baby Derma, Tolok, taky ne. Herman, Herman by to mohl být. Huh? Herman, Baby Herman, to neznám. V životě neslyšel žádného Baby Hermana. Na to solvnu. Za to budu mít určitě nějaký bonus. Takže dám N. A dám tam trouhelník. Baby Herman. A Roger Rabbit. Králík Rabbit. Ne, králík Roger. A teď tam budou ty věci. Nebo tam už žádný věci nebudou jako s tou lokomotivou, to bylo klů. Nápověda pro to, co jsem měl potom uhodnout. Já chci taky teďka něco takového. Ale tohle nebylo klů, tohle bylo další kolo. A jak to, že předtím jsem sakra hádal tamto? Jo, to je 10 000, já jsem si říkal, že je to nějak divný. 10,000. Ne, jenom 1,000. Co to je? Naušnice. 5,690. Asi když si vytočím tu price, tak dostanu naušnice za 5,000, za 100 litrů. Jo. Proper name, správný jméno. To je zase za nesmysl. Jo, to hraje on zase. A mě to furt mate, že mi to tam ukazuje to ovládání. Price, no jo, tamhle to vidím. To je určitě ono. Vytočím si naušnice. Já si chci vytočit naušnice. L. L tam není. F tam taky není. Takže jdeme losovat. Takováhle hra česky by mě možná i bavil. Tu bych si docela zahrál. A to je dobrý, že do toho motají i jiný věci, že to není jenom prostě jak ten kolotoč na nově. Proper name. Tak to nevím teda, co tam může být. Co? Ne, já jsem si měl koupit písmena, takhle zase vůbec nic nevím. Ne, tak to bylo těsný. Co tam dáme, co tam dáme, dáme tam třeba toto. To tam nebude. Já mám jenom tři, no jsem měl vlastně... jsem měl 300. No, já si můžu kupovat předtím, než točím, jasně. Y tam není, no jasně, Y tam dávej, to tam určitě bude. I když v angličtině, no. Tam asi čas. Jako skončil čas, nebo co? Co se stalo zase? No mám potichu, já to neslyším. Jenom tak matně. S. Ježíš, půl hodiny hry a je tam teprve co s. Jak to, že já tady něco vymýšlím? Jo, protože asi došel ten čas, nebo co? Ečko. Ačko. Jo, tak teďka to mám jako doplnit. Aha. No tak to jste dobrý teda. Jak to mám asi doplnit? No, to bude určitě ono tohle. Dan? No, to není špatně, jo. Hech. Teď...
Jasně, takže on dojde asi čas. A pak já si můžu vybrat jedno písmeno a potom to zkusit uhodnout. Bez točení. Já nevím. Ačko? Za 3 kila. Já nevím. Proprnej. Trouhelník, pásnu to. A dělá další. Hráč 2. Tam dal Ečko, ne? No. Andrej Babiš. To nebude. A nebo Andrea. Rasism. Rasista. And dáme tam D. Andrej. No to mi nepomůže, když to tam dám teďka. Já to musím doplnit celý. Andrej. A co? Tady bude I určitě. Nebude. Kacisin. Jo. Jackson. Andrej Jackson. To je jiný zpěvák. Dan. No, that's close, but not quite right. Let's go to the next player. Jo, to že ne. Takový hezký jméno jsem vymyslel. Jo, Andrew. Andrew Jackson. To bude tentokrát. Teď už vím. Andrev. Tam bude jo. Jacek Son. Tak, malej renonc tam byl předtím, no, s tím Andrejem. No, jasně, všechno vím. Andrew Jackson. That's it for this round. Let's see how everybody's doing. You must be a wheel watcher. 4600. Boy, what a game. Congratulations to all our players, but going to the bonus round is... Bonus round. Nebo co to mělo? Nevypadá to. It's the bonus round. A jo. Picking one of these cards and we'll see if we can't add to your total. Ježíš Maria, zase tohleto. Dáme si teda lo. A nebo že bych si dal to samý a oni mi dali to samý, tu lokomotivu. Nebo to bude něco jiného, já už nevím, co to bude, ale zkusím, dám si ho znova. Good luck solving the puzzle. Věc. Horor. To bude horor. Takový krátký věc. R-S-T-L-N-N-E are where you see them. Now please pick 3 more consonants and a vowel. Player 1, over to you. Věc. Ona mi možná poradí a já to neslyším, takže nevím. Věc, kterou si člověk utírá zadek. To bych hned věděl, že jo? Jenže když to neslyším, tak to nevím. R. No protože tady z toho to přece vědět nemůžu. Nějaká věc a dá mi tam R. A nebo já si teď ještě můžu vybrat nějaký písmeno, který mi to tam řekne, jestli je nebo není. M. Dáme. Tam není. Až tam nějaký je, tak už si nemůžu vybírat, podle mě. Tak já začnu těmahle složitým. Není. Jak to, že mi teďka zmizly? A mám tady ty A, E, I, O, U. E už tam nemám.
arm. Že tam se objevilo to M. Arm. Farm. No, když já nevím, co mi říkala. Kdyby to bylo něco se zvířatama, tak bych tady dal farm. Že já bych tam nedal farm, protože tady nemám A. Tam musím dát něco jiného. Což je blbost farm, že jo, když tam mám dvě písmena, co to je úplná kravina. Farm. Dvě písmena, to nedám dohromady. Kearm, Fiarm, PR, Piarm, Ziarm, Zuarm, Vuarm, Puarm, Poarm, Foarm, Goarm, Hoarm. To bude taky jednoduchý. Kuarm, Huarm, Diarm. Co ciarm, co arm? Na mě nic nepasuje. No, that's not it. Sorry, but you're still the big winner for the day. Congratulations. Oni mi to neřeknou. Mount Everest Sky Trip. 55 tisíc. Dejte, řekněte mi o charm. No tak oni mi tam dají H, to nejhorší písmeno na dva a je to jedno. Je, já jsem hledal nějaký normální slovo. Proč mě takhle trápěj? No teď mě do toho turné zase nepustí ještě. Já jsem úplně chudej, tam musím mít 100 tisíc určitě nebo kolik. Proč mi to neřeknou? A tam nejdu teďka. Normal game, solo game, že bych si dal to solo. Já si dám ještě jednu solo. Tři kola. Máme si wintersporty. No, ale mně se líbilo tamto klů. Já chci znova. Tohle byla věc. Nějaký divný. Je, medvěd. Lední medvěd. Sněhulák. Solo game od Mačmu. A taky jsem chtěl tu prize vyhrát, ty náušnice nebo něco jiného. To asi v solo nevyhraju. No tady sněží. Event. Jaká událost. A to vůbec nemá smysl. Je docela krátký. Zatočíme, uvidíme. Cčko tam dal. Good. Two C's. Hey, that's $1200. Tak vůbec nic nevím, takže já jdu zase kupovat. Takže Ačko. Spíš bych řekl, že Ečko tam bude víckrát. Koupíme si Ečko. Není jo, ani vůbec. Když takhle budu furt něco kupovat, tak nikdy nebudu mít pořádný statistiky, když tady všechno utratím. Ale počkat. Ještě si koupím O. Není. It's. It's. To jsou nápovědy. It's, it's. No. Když mi zbývá jenom zatočit. No. Bits, kids, fits, hits, hits to, nevím, lids,
Nic. Nic. Dáme nic. Nic mě nenapadá. Ale ono to tam je. Nic nic. Pic nic. Piknik to bude. Co tam jezdilo? Něco na bobech. P. Piknik. No ještě jaký piknik? Koupíme poslední písmeno U, to tam nebude. Je tam. No, všechny písmena už jsou, já vím. Una. Una bomber. Piknik, jaký může být piknik? Bun. Dun. Fun. Fun může být. Ne, tak tohle nebude funny. To nebude veselý piknik, to bude jiný. Přece musím něco uhodnout. Dun. Hun. Jun. Jan. Jan by mohl být. Taky nebude žádný junk. Poslední tři točky. Kun. A nebude. Lun. Luna. To tam nevychází, ale líbí se mi. L. Parčic. Moon. Moonlight. Moonlight picnic. To se tam nevejde. A dávalo by to aspoň nějaký smysl. Moon. Run. Run. R taky možná. Sun. Sunday picnic. To bude ono. Jasně. Já už nemám točky. Ještě jsem ztratil kolo, takže já to teďka vyřeším. Dám tam Sunday picnic. Tak se mi to líbí. No a teď mi dejte nějakou tu minihru. Že to je solo, tady to asi nebude. Jo, se mi dají 10 litrů. V životě nevyberu. Se price. Co to se kraje? To nedělají z ledu, ne? Nebo jo? Asi jo? A to proto, že jsem si vybral tohle téma zmrzlý. Možná. Kdo řekl? Kdo to řekl? Teď bude něco. Ale kdo řekl co vlastně? Já mám jedno zatočení. Se můžu jít klouzat. To doslova po tom ledu tady. 2500. To je nějaký písmeno, který je tam hodněkrát. No, tam bude. Pět litrů mám. A když si koupím teďka to písmeno, tak za to asi nebudu mít ty prachy, to si jenom strhnu. Jo. Já si ještě zatočím, nebudu si strávat prachy. Price by mi mohlo padnout, to mě nepadne. Tak co by tam mohlo být? I tam není, to nemůžu, to bych si musel koupit. G bych mohl zkusit. Je tam. 5300, no furt točák. N, tamhle je N, že by tam bylo no, to nevím, to bych musel koupit. I na začátku, A na začátku.
Abych zkusil asi. Je tam. Jo, já točím pořád, ono mi to neubývání v solu, dokud já dám dobře. Tak já si snad koupím ty písmena. Tady já si myslím, že na začátku bude I. A Ačko tam bude určitě. Není jo. Want to see what the answer to the puzzle was? I don't get no respect. Nechápu žádný respekt. You're hot today, player one. Nebo nechápu. Nechápu. Já to nechápu. See you soon. Bye bye. Nech bye bye, já chci náušnice, já si chci vylosovat tu lokomotivu, nebo co to tam bylo. Musím hrát si normální hru. Ještě dám normální hru. Hi folks, I'm Charlie O'Donnell. We'll get normální hra. Normal game? Pro jednoho. One player? Já jsem si dával těch 10 minut. Jsem si právě říkal, že dojde těch 10 minut, pak mi to useknou a já to nestihnu prohrát. A tam byly právě ty zajímavé věci. Dáme si 3 kola. Disco jsme měli, Las Vegas jsme neměli, tohle měli. Takže Las Vegas, akorát to vyjde. Ještě jednu, tak tady tu hru. Tak, jasně, takže to vypadá jako... jako kasino to nevypadá, ale má to kulisy z kasína. Thank you, Charlie. Welcome to Wheel of Fortune. We've got a terrific game lined up for you. So what are we waiting for? Let's go. Myslím, že mi řekne nějakou důležitou nápovědu. For this round, there will be $1,000 space on the wheel. Něco o litru mluvila. Let's take a look at our first category. On the map. Něco na mapě. To bude jako nějaký stát nebo něco, nějaký území. Player one, over to you. Bych docela jako nepotřeboval úplně vždycky začínat já. Dáme si P. To tam není. No ale ty reflektory vzadu, v pozadí jsou pěkný. To je pěkně udělaný. To je nejhezčí efekt na celý hře. Co to tam dál? L. L. Na mapě, co můžeme na mapě, to je nějaký dlouhý. Lo. Loch Nesska. Loch Ness, jezero Loch Ness. To vypadá jak nějaký demo námize, ty reflektory, ty světla. F tam není. Lo. Ještě něco uhádněte, já ti něco vidím. Mě něco napadne. Tak dělej, on se vykecá. To zase to netrefil, tak to mi moc nepomohl teda. Tak já můžu točit. Hele. Mám tam zadarmo zatočení.
Jenže nemám za to žádný prach, jo. Ale jenom když najdu, když trefím to písmeno. Zkusíme k ne, radši co. Není tam. Tak nemám free zatočení. Mám smulíka. Pětistovku si vytočil. A co bude dělat? Y. Nezabralo. Třetí hráč, který má nula stejně jako já. Doufám, že to bude mít něco společného s nějakou mapou. A ne, že tam bude asi něco úplně nesouvisejícího. F. To asi nebylo F, S, to bylo S. No, jak říkám, Loch Nesska skoro. Lo. No, co to bude? Low. To by nepomohlo. Low něco s... Low něco s... Louziana to nebude. M zase vedle. Teďka jsem na řadě já taky nevím. Já mám furt nula, tak něco bych tam mohl trefit aspoň, abych se odpíchl od té nuly. Tak co tam dáme? Low. No, to je takový přívětivý písmeno. Jo, třikrát, pěkně. Takže mám 900, jo? No jo. No. Low. Ziana, to by tam docela skoro šlo, kdyby tam bylo dvakrát něco. Jenže to ani nedoplním. New. Tam bude new. Tam bude dvojitý V. 6 kill. A dvojitý V. Jo. New Orleans. Louisiana. Ale to nevím, jak se píše. New Orleans, Low, S, I, A, N, A. Ty to vím, ono to vychází. New Orleans, Low. Jo, nevychází. To prčič. To S. Já jsem myslel, že jsou tam dvě S. Jak se to píše? Rychle vygooglit. Si. Si. A. Ne. New Orleans, Louisiana. Low. Low B, Low Z. Low R, Louisiana. Louisiana. Louisiana, takhle. To by mohlo být. Ne. Kdyby tam dali Ústí nad Labem, tak vím, jak se to píše. Teď jsem jim to ale všechno prozradil a oni už to vědějí. No, R. Všechny zbývající písmena jsou co? Něco. Já jsem tam měl Louisiana, ne. A proč mi tam nešlo to A?
Já bych to měl dobře. A teď mám nula. Přitom jsem to věděl. Já jsem tam to A asi neviděl. Jsem myslel, že by bylo vyplývaný, nebo co? Co to bylo zase za pičárnu? To se musím podívat na záznam, co jsem tam vyváděl. Teď proto Louisiana jsem tam chtěl napsat. A nemohl jsem tam dát A to nakonec. Z nějakého důvodu. Tak jsem tam dal E. No tohle. Price? Já chci Price? No tohle nechci. No, Price. A teď mi ukaž. Naušnice nechci, dej mi, já nevím co. Sekačku na trávu třeba. Jachtu, jo. Taky nechci tady někde blbnout s helmou ve vodě za 8 litrů. To je asi nějaký zájezd. Place. Místo. No, tak může být kdekoliv. No, hlavně začněte vy, tak je to správně. Pořádně to tam naplňte a pak já to uhodnu. Tohle jsem taky věděl, jenom jsem jim nechal šanci, že? 2500, co akra, to má štěstí. Doufám, že tam nic nenajde. Správně. Je mu to úplně k prdu, co si vytočil. A kdybych to dal třeba na 10 kol, tak ono by to možná pokračovalo dál a dál a byly by tam vyšší částky a další prizy nebo něco novýho. Co teďka vůbec nezjistím. Spíš si myslím, že ne, ale možný to je. Nebo kolik tam bylo maximálně kol? Ježíš, to už žerou, nic neudělali. Hele. No tohle. Tak tam dám B. Není tam. Tak mi nemusí být líto toho, že se to nepřeklopilo na těch 2500. Place. No konečně tam něco je. To. Tohle by mělo jít nějak přetočit, protože já tady čekám, než on zatočí, než se vymáčkne, že tam něco je nebo není, než se přepne na dalšího hráče. Bych mohl všechno přeskákat a už rád zase já, protože do toho stejně nijak nezasáhnu. Y tam není. Že on má stejně nula. Přeskočím video. Hraju, točím. 800 to jde. Tak dáme Cčko. Je tam. Můžeme točit dál. Možná jsem za to mohl nakoupit nějaký ty AEIOU, ale to bych si nemohl vytočit price, na kterou si brousím zuby. O tam není, jo. Jaký Connecticut by tam mohl týkat. No to by zrovna vycházelo. A ono to není ono. Sakra. No stejně by to nevycházelo, alespoň. No nic. S by tam mohl být. Není tam. Není tam. Co pak to máme? M. Už se to začíná rýsovat. Když je na začátku a na konci písmeno, tak je to nejlehčí. Cože? Kom. To je nějaký dlouhý slovo. Divně, divný.
Price. No aspoň on to mohu hrát, abych viděl, co se stane. R. Kom. R. To mo. Jste za blbý slovo. Kom. Něco. R. To mo. Se nedá ani přečíst. R. To mo. R. T. No tak teda. Ratomatnatoma. Tonomato. Želvý ninja. Počítač jako kom. Rotomo. Přečti manuál. Tonomato. Tomonato. Želvý ninja. To v tom vidím já. Skoro bankrot. Škoda, že to nevyšlo. Teda nechápu. Kom Artman. Artmont. Artmont. O tam bude. Yes, there's a D. In fact, there are two of them. Hdn. Komartmont. I'm gonna buy a vowel. Hidden. Hidden. I. Yes, there no. Is an I. A E. Okay, player three. Ale tohle komma. Komea. Komiar. Mont. Tam bude určitě O. A co bude předtím, to teda už to tam je skoro celý, já furt nevím. Tak teď jsem zvědavý. P. Compartment. Já to chci vysolvovat. Přeskočit. Můžu. Nemůžu. Ježíš, on na to uhodlá. No, jsem to už taky věděl, když už tam chybělo po... Já jsem to nevěděl. Tam nebylo O. Když bylo tamhle, že jo. Ten... A blbý místo to bylo. Já mám nula. Oni mě k ničemu nepustili ani. Na začátku mi řekli, toč si tady. To nám je jedno. A potom si to už dotočili sami. No, bye-bye, no, to znám. Si tady 300krát zapíšu moji kariéru a pak se tam podíváme, bude tam nula. To už je konec, jo? Už jsme hráli 3krát, já myslím, že 2krát. Tak jsou tady moje statistiky. Ježišmarja, proč se to nahrává takhle složitě? 4600, best game. Nula turnajů jsem vyhrál. 5 puzzlů. 5 tajenek jo, jsem vyhrál. To se mi zdá nějak moc. To se mi nezdá dokonce. Vowels. Jo, kolik jsem si koupil písmen? 15. Nejlepší solo hra 0. Vyhrál jsem 2krát. Prohrál jsem 0krát. Jsem takhle dobrý. 0 cen jsem vyhrál. Nejvíc peněz na jedno písmeno 5000. Nejvíc peněz na jedno zatočení 4100. Co to je za nesmysl? Jakože jsem si vytočil částku 4100. To tam je, jo. Nejlepší hra 4600. No já bych to ukončil, ale docela bych si to ještě zahrál. Ještě jednou si to dám. Je to normální hru. Pro jednoho. To, co když si to dám na víc kol? Asi to dám na 4, uvidíme, třeba tam bude něco novýho. Dáme si ty
Dáme si ty sporty. Teď tam byly sporty. Nebo tam bylo Vegas. Teď tam bylo Vegas. To nám. Nedám tam Vegas. Dáme tam zase ty auta od začátku. Je tam něco jiného. Sice tam nebudou ty hezký světla, ale vlastně tolik nevadí. Takže poslední pokus. Proč tohle nejde přeskočit? Tohle jde přeskočit video. Takže já zase hraju první, že jo? Což nechci. Person. Osoba. Budu hádat nějakou osobu, kterou vůbec neznám z Ameriky. Arnold Schwarzenegger to nebude, to vidím. Takže zatočíme. Vytočíme. Třeba byl. Není. No, tak 800. Teď já budu asi čekat, než oni se tady vyprdelej. No, aspoň, že něco uhodli. Hlavně ty začáteční a koneční písmena mi tam dejte a pak to nechte na mě. No. Není. F tam není. Osoba, která má druhý písmeno L, to mi moc nepomáhá, to je sakra, uhodní něco. Uhodní proboha, třeba to před tím L. Není. Není to tam. Co může být předlo? Třeba... Nevím. Co tam může být? Je, ale jinde. Co? Ježíš, co to bude za jméno? Neznám žádný jméno s dvěma co. Já jsem si to měl koupit. Ale oni to snad taky nedají, ale zase na druhou stranu je to krátký. No, teď už to nevhodně. Zkusím ho. Není. Jestli se dostanu ještě k točení, tak to všechny ty prachy utratím za ty písmena. Proč oni si to nekupujou? Nebo kupujou taky občas? Myslím, že jo. Třeba teď si to koupil. O. Koupil si O a už má 500 pady a měl 800. A proto netočil. No, OCC. Co tam kecáš? Zavři klapačku a šoupej nohama, ty. No, to jde. Dokonce i vytočí hodně peněz. Teď tom úhod, sakra. Soc. Nějaká socka. To teda vůbec nevím. Soco a dvě písmena. So. To asi neznám ani takový slovo. U tam není, no. Ono taky nezná. Tak musím... Ještě hraje tenhle. Musím kupovat. Kde tam moc těch písmen taky nebude. M tam není. No teď je to na mě, no tak to je blbý. Takže já jdu kupovat, protože nebudu tady 100 let zase čekat. Zkusím I. Aspoň jsem to urychlil. Tenhle sockař zase jde. Ukecanec.
an A. On si koupil. Si koupil A. Lie. Sots lie. Dlaj, plaj, klaj. Už zase kecá. Takovýhle ukecance v těch soutěžích, to je, jsou tak protivný vždycky. Chtějí hlavně, aby byli slyšet. R. Soccer Slayer. Soccer Slayer. To je osoba. Fotbalový. On už to ví. Ach jo. Jo, player, ne Slayer. No tak bych to dělal taky blbě. Jasně, víme. A teď on nebude vědět. Ne, on to jde hádat. Proč se nemohl splíst? No, great. Ukecanec vyhrál, no tak to je největší potupa. Nula. Jde mi to čím dál líp. Tak já jsem myslel, že to bude jako jméno a ne nějaká postava. No jo, tak to je jasný, že co nebude jméno. Jasný to není, ale... Teď tam dají tenhle bankrot, speciální a bonus. A prize. No a právě mě zajímá, když to... Do Japonska pojedem, když si to vytočím. A když... Půjdu dál, jestli tam bude třeba další price nebo něco. Japonsko bych si mohl vytočit. Place, zase místo. Co bylo minule. Tak zdržuje ta hra, že už ani nevím minule před 7 hodinama, co to bylo. Pěti kilo. Teď řekne něco, co tam nebude, aby mi to nepomohlo, to je mi naprosto jasný. A je to docela krátký. Krátká věta, nebo krátký název. L. Na tři. Nějaký místo na tři od L. L, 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 L. Lake, to nebude, to je na čtyři. Lom, to je česky. No, taky nic nevím. Hele. Měl něco, on nic neměl, no, ale co mu nemusím ani smát. Jo, měl něco za to lo, co si vytočil, tak má zase nulu, no. Tenhle ztratil kolo, tak se mi to líbí. No jenže mě jste moc nepomohli, no, to můžu odmáčknout. Konečně hraju, roztočím to a teď jim ukážu, jak se to dělá. 2500 bych chtěl. Zkusíme, no. O, je to tam. Jdu nakupovat, takže dáme A. Je tam. Kanál. To nebude kanál. Kruci, no. Já jdu točit. Co by tam mohlo být? Kabal by to mohlo být třeba. Kabal. Kaban. Co? Je tam, ale jinde. Acan. Dacan. Macan. Facan. Koupím si písmeno, i když to tam asi nebude. Facan. Jste za blbosti. Žádný facan. Když tam není to první, no, to je důležitý. Tomuhle to přeju, tomuhle ukecanci.
Samý bankroty. Už má po druhý za sebou, ne? Co řveš, proboha? Jsi tady sama. Žiž, sklapni. F. Facan tam není, to říkám celou dobu. Já si zatočím, nevím teda, co tam dám. Dacan, to taky nebude. Ale mohl bych to zkusit, to do... Ne, Ečko jsem chtěl koupit. No tak dáme Dacana. Sacan, Vacan, Tacan, Kacan, Bacan. Gacan, Hacan, Pacan a Racan. Zacan. Nic mi tam nepasuje. Dacan tam dám. Není tam Dacan, tak já nevím. Mně tam nepasuje žádný písmeno. Ale já jsem jediný, který má prachy. Kecanec. Nehodil bankrot tentokrát. Vyšel ze cviku nějak. Cože? Tak furt nevím. To jo. Acant. Macant, facant, kacant. Dacant. Dacant tam nebude. Tam nebude lot. Vakant. Vakant lot. Stejně nevím, co to je. Dobrý, teď mám už to teď uhodné. O. No. Měl jsem si koupit to písmeno, to O. Bych si stejně asi nevybral. Ale byla by to větší šance, než tady zkoušet tady nějaký taktiky. Tak co? Změní se teďka něco? Šest litrů ukecanec. Já mu to tak nepřeju. Ježiš. Co se tam raduje? Hele, jackpot, 5 litrů. Něco se opravdu děje. Jackpot. Jestli si to vytočí ten ukecanec. 3,5 litru. Price? Tak to je dobrý dát si to na nejvíc kol. Tam si můžu vytočit nějaký zájezd. Než bych o to stál. Ale chtěl bych vidět, co se stane. Tak to jo. A nikde nevidím, kolikátý kolo s kolika hrajou, takže tohle je třetí, ne? Jo, jo, myslím, že třetí. Už nevím, na kolik jsem to dal. Asi na 5. Jackpot 5000. Další line, please. Další řádek, prosím. Nevím, co to znamená vůbec. 900, no, to se mu to točí. Ty vado, tak ten 4x900, jo. Tak to bude milionář takový. 3600 hned na první písmeno. To je pěkný. Milionářka teda, ta třetí hráči ženská podle hlasu. Co tak jako zaslechnu. Já si tady můžu maximálně zatočit a něco vytočit. Co to je? Surprise. Já jsem něco vytočil, nějaký překvapení. Něco, co tam bude? Co tam bude za písmeno? No, tam bude určitě, že jo. Nevím. Je tam. A nějaký překvapení. To je to překvapení, že jsem za to nedostal žádný prachy, jo?
To je super. To jsem nečekal, to mě opravdu překvapilo. 600. Zkusíme co. Můžu si něco koupit, já si něco koupím, třeba Ečko. Koupím si ještě Ačko. A tím jsem skončil s nakupováním. Takže můžu maximálně točit. A co? Nebude to Jack? Jo. Jako Jack. By mohlo být, ještě si zatočím teda, zkusím to K. 300. Kde je K tady? Jack and... Asi tady budu vytáčet prachy, žádný, že budu tamhle utrácet, ne? Budu vytáčet. Takže teďka price. O. D. A to vím. Počkat. Jack and, jo, D. A mám price. Říká to samý jako u toho surprise. Jsem vyhrál cenu a já jsem čekal nějaký video, nějaký zážitek rovnou hned. Jack a Jill, tam bude Jill, to bude I. Jenže I tam nejde dát, kruciál, to jsem měl koupit. Jackpot ne, teda jackpot by bankrot, jackpot jo. Jill tam nedám. Zkusím M jako mens. Ne, tak hezky mi to šlo, já jsem, kdybych, to by mi stejně asi nepomohlo. No, možná to I bude ještě někde jinde. No ale sebral jsem surprise, překvapení. A sebral jsem price. Možná, až se to dohraje, tak mi to teprve dají. Dostanu auto určitě. A zájezd. No tak men nebo ven, to je M obrácený V dvojitý, to by měli uznat, ne? To je samozřejmost. Tenhle ten ukecanec. Mě do toho fušuje. Si vytočil to samý, co já minule. Ven co? Vent? Jack a Jill šli tehe někam. To už zase dodělaj. Já bych to tam možná už dosázel. Jack a Jill šli to, to, ne, to. Cože? A tamhle bude H, T, on mi to vyžral, zase Hill, T, Hill. No jo, dobře. Jill went, co je to P? To uhodne teď. Jack and Jill went up the hill. Up the hill, aha, jako nahoru na kopec. Tři litry za uhádnutí. A hele, co to? Co to bylo? Co to mělo být? To zmizlo. To jako, že to bylo asi pro něj. Kdybych to vyhrál já, tak bych tam měl zase nějakou hádanku nebo něco. No a kde je můj zájezd? To jste mi to jako vynulovali. Za to, že vyhrál tenhle ten ukecanec a sebrali jste mi zájezd i se surprisem, jo. Nebo co? Jak si to představujete? Jak bye bye? Kde mám zájezd? No co to je? Okradli mě. To teda ne, se musím podívat tady do statistik, jestli tam je vyhraný zájezd. Že jestli jako ho vyhraju, ale když nevyhraju tu hru, tak ho stejně nemám. Tak to je teda podvod.
Tak to bylo puzzle, solo, total, this ending, co? No já to, oni mi to opravdu nedali, oni mě o to okradli. Já si to můžu 10krát vytočit, ale když tu tajenku neuhodnu, tak to asi nedostanu stejně. Ne. A zrovna jsem vytočil i surprise, což nikdo neví, co je. To je škoda. Já jsem chtěl vidět nějaký nový video, už jsem si byl jistý. Ten ukecanec to nám uhodne. Podíváme se, tady na turnaje mě to furt nepustí, že jo? Když to bude týden nahrávat. A 4 kola jsme stejně nehráli, ne? Jsme hráli 3 furt. No, nemůžu. No, tak to by bylo... Ne. To by bylo všechno. Bál jsem se, že to bude nějaká zase výherní... Nebo já jsem věděl, že to bude kolo štěstí, ale jak bude zpracovaný? To mohlo být všelijak, že jo? Zase nějaký výherní šílenosti jako minule. Ale ku podivu teda, to mě to docela bavilo. A to jsem vůbec nevěděl, co dělám, jako, jaký písmena tam mám dávat. A grafika je teda dost taková jednoduchá, hrubá. Kromě těch světel, které tam byly v tom Las Vegas, v pozadí, ty byly perfektní. To bylo nejlepší na té grafice. Je to narvaný videama, ty videa teda jako celkem nic moc, ale furt lepší, než kdyby tam vůbec nebyly. Je to hodně namluvený. I ty tajenky všechny předříkaný, vlastně ty, když ten počítač to hádá, tak to přečte. Což mě jako nějak moc nezajímá, když to není česky, ale určitě dobrá věc. No to samotné zpracování tý, toho kolotoče, tý hry, je takový docela jednoduchý. I když se snažili tam dělat nějaký speciální efekty, ale nevím, no. To točení tím kolem je dost divný, protože ono se to snaží simulovat jako pohled z toho hráče, že jako zatočím s tím a jak zatočím, tak hejbnu hlavou. Teda ten pohled odjede úplně pryč. Já jsem si nejdřív myslel, že to ta hra fejkuje, že potřebuje nějak naštelovat to kolo, co se mi tam vylosuje a proto musí ten záběr s tou kamerou odjet mimo to kolo. Ono se ta hra nějak nastaví a pak se zase vrátím už na ten výsledek, co to chce. Nevím teda, jako proč by to dělalo. A třeba kvůli nějaký hratelnosti, abych 10krát za sebou nezbankrotoval, ale podle mě to vůbec není ono. To se normálně losuje, jako by se to normálně losovalo. Ale je to jenom kvůli tomu, aby to jako simulovalo to, že tam opravdu stojím z vlastních očí, to vidím a zatočím s tím a jak se hejbnu, tak kouknu jinam. Protože kolikrát se stane, že hejbnu jenom málo, anebo vůbec nehejbnu a pořád vidím, jak se to točí. To je takový zbytečně zmatečný, to bych z toho úplně odstranil a nechal pořád jenom koukání na to. Ale nakonec potom to nevadí, no, jenom že člověk ztratí ten, to, že nevidí to, jak se to kolo točí a co tam může přijet, takže je to takový osekaný kvůli tomu, no, jenom kvůli takovýmhlemu hejbání hlavy. No a potom, co mě na tom vadilo trošku teda, nebo úplně vlastně nejvíc, tak je to, že když takhle hraju s nějakýma počítačovými lidma, tak je to udělané jako reálný trvání. To znamená, že oni hrajou stejně dlouho, že tam kecají do toho, roztočí to, pak čekají, až se to dotočí, pak řeknou nějaký písmeno, ona jim řekne, jestli tam je nebo není. Takže to strašně dlouho trvá. Nebo trvá to, jako kdyby to hrál normální člověk. A pak hraje ještě ten druhý hráč. Respektive třetí, druhý počítačový. A tam to samý. No a pak se to dostane teprve ke mně. Já třeba nic neuhodnu a pak hraju zase oni. Jo. Takže to strašně zdržuje. No, úplně by stačilo, kdybych tlačítkem mohl toho hráče přeskočit nebo ho přetočit, aby se zrychlil, aby všechno provedl rychle. A mohl jsem hrát zase já. Protože takhle většinu času čekám jenom. No a líbilo se mi tam to, že já jsem tam, že tam jsou. Vlastně ještě do teďka pořádně nevím, jak to funguje, protože nahoře je vždycky nějaký téma, co je v té tajence asi. Ale předtím, jak tam byla to clue, ta nápověda, tak jsem tam vyluštil tu tajenku a potom jsem dostal nějaký otázky,
nějakou hádanku, kterou jsem měl vyřešit. Respektive ta tajenka byla ta hádanka, na kterou jsem měl dát tu odpověď, kterou jsem dal ale blbě. Já jsem se nad tím ještě díl zamyslet. A potom už se mi to nikdy nezopakovalo, takže nevím. Pak se mi líbí, protože možná jsem taky nevyhrál, a nebo to nebylo tak clue, a možná to bylo jiný téma, tam se děje zase něco jiného, nebo se neděje nic, nevím. No a potom se mi líbí, že když se to hraje na těch víc kol, tak v každém dalším kole se tam něco mění. Takže nejdřív je normální tady to kolo, potom tam přibude bankrot, který, že je to takový speciální políčko rozdělený na tři, takže v jednom políčku jsou vlastně dva bankroty a uprostřed velký bonus $10,000. A přibude tam ještě ten dárek vlastně, co si můžu vytočit, to je nějaký zájezd někam, vypadá to tak aspoň. To je super. Dokonce jsem si to vytočil, jenže asi díky tomu, že jsem to nevyhrál vlastně tu tanku, takže jsem to nedostal. No. A ještě jsem tam potom dostal nějaký surprise, což nevím, co je nějaký překvapení. A to jsme se taky nedozvěděli, co je, protože jsem to prostě nevyhrál, takže jsem to zřejmě nedostal, protože ani do statistik se to nezapočítalo. Jakože bych vyhrál nějakou prize. Takže to se mi líbí, že to není vlastně furt to samý kolo dokola, jenom třeba třikrát nebo pětkrát, ale furt se to nějak mění a vylepšuje do budoucna, tím, čím se hraje dál. No a jinak je to o tom, že tam hádám ty písmena. Když tam nejsou, tak hraje další, když tam jsou, tak můžu točit dál. A nebo můžu si, když mám ty peníze, tak za ty vyhraný peníze, vlastně, který mám teprve nahraný, ale ještě nemám vyhraný. Až když bych vyhrál tu tajenku, tak jsou moje. Tak za ty si můžu kupovat ty samohlásky nebo souhlásky, nebo co to je. Protože ty jsou vlastně skoro v každý tajence. A tím si pomoct. Ale tím si ubírám ty prachy, no, tu výhru. Takže za mě, ku podivu, docela, jako nevím, jestli dobrá hra. Ale asi dobrá hra. Nevím, proč tady ta grafika je tak natažená na výšku, jestli nějaký speciální design. Ale grafika teda nic moc, zpracování nic moc. Ale dokážu si představit, kdyby tohle to bylo česky, tak je to normálně zábavný. A ještě tak jako hrát to s někým, skutečným hráčem, nebo v rodině, ve třech, tak to je prostě podle mě zábavný docela. Je to taková televizní soutěž doma. No. Chtěl bych říct, že je propracovaná, ale no nevím. Ale zase jo, docela no, nebudu to říkat. Ale je to takový propracovaný trošku. No, můžete i hrát normální hru, co jsem hrál nejvíc. Do turnaje mě to nepustilo, ale nikde mi nenapíše, co mám splňovat, nebo kolik mám nahrát peněz, nebo co mám vlastně udělat, aby mě to tam pustilo. Ty nahrávací obrazovky mezi tím jsou teda dost jako trapný. Třeba když jdu do těch statistik, tak se musí nahrát z karty, nevím, proč to nedrží pořád v paměti, že by to nahrálo jednou. Ale dobře, ale když tam vlezu, tak proč prostě to trvá takovou dobu, hodí se tam v obrázek, půl hodiny to čeká, pak je tam černá tma, půl hodiny to čeká, pak se tam objeví obyčejná tabulka, jenom texty. No a pak tam mám solo hru, tam nejsou ty hráči, takže na ně nemusím čekat, ale přišlo mi to takový osekanější. Radši bych to měl tu normální hru, kde můžu ty nepřátele nebo soupeře přetočit, než hrát to solo. No a pak jsou tam tamhle nějaký scény z zákulisí, což jsou nějaké otázky na ty tvůrce, což mě moc nezajímalo, ale stejně jsem aspoň viděl, kdo to je. No a to je celý, takže za mě super hra určitě to není, to tomu dávat nebudu. Možná, kdyby to bylo česky, tak možná. Ale to bych to mohl i zkusit hrát s někým. Ale takhle tomu dám průměrnou hru, ale docela jako v pohodě. Myslel jsem si, že teda byl jsem na to zvědavej, nevěděl jsem, co od toho mám čekat, ale nakonec se z toho vyklubala docela v pohodě hra, která mě i bavila. A rád jsem si ji zahrál, takže dobrý.
Dám tomu sice hodnocení průměr, ale určitě bych ji klidně doporučil, když si chce takhle někdo něco zahádat a umí líp anglicky a vyzná se spíš v těch té Americe. Tak dobrý. Já jsem spokojen. Takže já to vypínám. Tohle to bych tady nemusel takhle množit. Takhle. A půjdu losovat platformu, ze které budu hrát příště, ale nejdřív to tady musím, takže se to jmenovalo Wheel of Fortune. ABCDEFGH. A to tady nevidím, jsem vůbec v PlayStationu sem. Wheel. To je nějaký neviditelný. Tady ještě normální verze, že to není druhá edice. Já to asi odstraním, protože to bude podle mě úplně to samé. A nebo já to tam nechám, uvidíme. Když tak to budu hrát třeba jenom 5 minut, to stejně vylosuju někdy za 10 let, tak to už zase nebudu vědět. Tak uvidíme, odstraním to můžu vždycky. Druhá edice, to podle mě tam budou minimální změny, maximálně tam bude nějaký nový otázky by tam mohly být jako v druhé edici, no. Nebo může tam být i něco vylepšeného v té druhé, no, a jednodušší to být v té první, no. Uvidíme, až to vylosuju příště. Takže teďka jdu losovat platformu další. Nacpu to, jsem nemusel dělat do losovadla. A vylosuju, co se to děje? No, proto. Vylosuju platformu. A bude to, co to bude. Bude to znova PlayStation. Už po třetí za sebou. Tady je vidět, že posílení platformy se vyplácí, i když to má delší rozjezd. Takže PlayStation. Jestli vylosuju tu první edici této samé hry, tak už si jdu sadit sportku opravdu. PlayStation, ale to se nemůže stát. Jako. Tady to removnu. Tady to naplním. Tak. Pošlem to na celou obrazovku, stejně tady nejde nic přečíst a hra to bude teda následující. Jupiter Strike. To asi nebude ten, jak byl Desert Strike, střílečka s vrtulníkem na Amize Super. Potom byl Jungle Strike, to bylo jenom myslím na PCčku nebo i na Amize nakonec. Ale já jsem to viděl jenom na PCčku, jak o tom psali recenze. To všichni, jak je to super, jak je to 100x lepší, pak jsem to hrál a úplně nesrovnatelně horší. Ale já jsem zase moc dlouho nehrál. Potom byl Urban Strike, to bylo taky jenom na PCčku, to už bylo snad nějaký 3D engine. Takže by byl ještě Jupiter Strike, že bych jako s vrtulníkem lítal na Jupiteru, to asi ne, to bude něco jiného. Takže vůbec nevím, co to je. Bude to asi nějaká vesmírná střílečka s nějakou raketou. Možná nějaký simulátor trošku na Jupiteru. Ve vesmíru asi ne. Tak tohle skrejeme a dáme náhradníka, kdyby to nešlo, nebo kdo ví, co to bylo, nehratelný. A náhradník VCV Backstage Assault. VCV. Není to nějaký wrestling. Tyhle ty zkratky mě trošku děsej, buď je to rally, anebo to bude nějaký sport takový, hele, takže nevím. A druhý náhradník. Snowboarding. Tak to taky neznám, ale je jasný, co to bude. Takže zmenšíme. Tady na tom odkazu se můžete podívat na seznam všech mých videí, který mám nahraný. Můžete dostat nějakou odměnu, když si pořídíte tady ty odznaky pode mnou, pod kamerou.
posílit nějakou platformu, aby se pořád losovalo z PlayStationa nebo z něčeho jiného. Nebo ne pořád, ale častějiš. Případně si pořídit nějakou hru na přání, kterou mám zahrát bez losování a podobně. No a příště já budu hrát zase na PlayStationu. Jupiter Strike. Je to něco... Jupiter, no, no to nemusí být ani sci-fi. Sci-fi by se mi líbilo, ale může to být, já nevím, piškorky, to můžou být klidně. To nikdo nemůže vědět. A spíš bych si tipnul, že to bude něco se střílením, s nějakýma výbuchama, že Strike to je nějaký jako nálet. Nálet z Jupitera nebo na Jupiter. No nevím, v životě jsem to neslyšel a zní to zajímavě, ten název. Takže se na to docela těším.